cok na to. Jdeme na to? Dobrý večer, Olomouc! Rok a týden od prvního ročníku MTO FIGHT NIGHT Memoriál Marka Tisoně a my jsme zase tady. Moc děkujeme, kamaráde, když jsi tam nahoře a tenhle večer je pro tebe a pro celou tvoji rodinu. Fanděte, co můžete, užívejte si zápasy a tu show okolo a pokud někdo z domácích prohraje, tak hlavně to je smutný, protože je to prostě jenom sport, který ale milujeme a proto nemůžeme být smutný z prohry, protože dokud to můžeme dělat, tak nikdy nemůžeme prohrát. A navíc s kamarádem Markem Tisoněm za zády, který je naší cestě pořád s námi. Užijte si večer! Please.